Federální federací Česká republika Lucemburská. Domnívá se právě před stavami o družství. Pozdívá na zvíště Popela Janík Pole Pěr Pauli Ruce! Pekers Vysok Kříži Pěrko Vysok Pět Ještě hledej!
Ale mám tady prostě tu špičku, jo, ale nedá se to dělat. Teďka budou kopat, jo. Já to nevystrčím. Dobré, Otto, uvažej. To je nebezpečné, musíš spokojně uspokojit kde. Je rup, dobře, Otto. Martin, super. Co s tím do tyvu? Do tyvu. Otto, do tyvu. 10 metrů. Co máš? 10 metrů. Děšeť, na to! Tam je nesínka! Dozadu, dozadu! Za putkání, teď dvě minuty. Taky nečekal to tohle. Hey, Levo! Go! Get the ball!
Pancjan! Daleko, daleko! Filip! Filip! Uważaj! Dobiegnij, zatrzymaj, bo przeleci! Ten Lucemburgo,
Pojďte zdalen!
pozor vlevo! Kuba, zostaň! Zostaň, Kuba! Jez, Kuba! Matias, graj się trochę ręką! Graj się ręką!
Venku je místo! Tady, jo, tady je můj! Prostor! Thank you.
doma. Nie gramy nogą, gramy ręką! To reprezentacja gra! Ręką, ręką! I górą, i na górze, nie na ziemię, górą, górą! Good, come on!
You got him, Julian. Let's go, let's go. Go. Yes, Sam. Yes. Okay, Reese, Reese, Reese. Can we get it? Eric, get to him. Garo! Come on, Con, we've got to do it now. Ref, he's off the field. Do it now, come on. Come on, Reese. Dobry, okay. Dobry. Na hřiště nastoupil za hostině na čistě Zvěrat. Na brancu.
Jan Kohol. A teď jedno služební hlášení. Prosil bych řidiče auta 9B6 38 63. Máme problém s autem jeho. Prosil bych, aby se dostavil k nám nebo ke svému autu a popojil s ním kvůli autobusu. Děkuji. Auto super. Škola super. Tak, kdo si vás informoval, co se uskuteční v sobotu, tak dnešním říkci. Skautání Dragonu, které extraliga začíná jít. Sobota 30. srpna, 31. srpna, kdy na Čedrutko zajíždí vlastně v neděli 31. a na Čedrutko zajíždí na Čedrutko. Ale potom jít. 10. září sobotu 16.00 a zdejší hřiště přivítáme do Slavie Praha. 31.10. České republiky Adam Schweitzer.
18.
tam! A na výhodě! Hrajte na výhodě! Hrajte na výhodě! Jste tam stavajte, vole! Jeden, buď hrajte nebo mlín! Buď hrajte nebo mlín, Johnny! Hey, Brooklyn,
Come on!
Staňte! Čolek se běhnout, ať si myslíš, že to hlavně. Kůže, kůže, zase ty jak si to pořádá. 20 minut jít tak.
No. Super! Super!
Good boy. Good start. Bang over the left. Good job. Yo! Parada! Dejte na Marťu, jo, kuře! Come on, guys. Daniel, wait, Daniel!
Dead hunted! Hunted! Dobře, Mário! And again, guys, big strong, let's do it. Składka! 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 Major! Major! Major!
coming! Keep coming! Legs over! Johnny! Rychle, Michał, rychle! Zachwat! Jeszcze, jeszcze! Rychle, Michał! Do przodu! Dobra, oba! Takže těžme se na finále.